Já to počuju. Mám ho. Další tady jsou, další. Jo. Welcome to PUBG Mobile. OK. A není to tady, no, prostě. Už si nezatancuješ. Co ani odstranil to NPCčko? No, není tady prostě. Jak to? Nevím. Motorčička zmizela. To je jediný, co jsem tady dělal v tom lobby. No, taky. My power. Už tam jsou, jo? No, pokud. Dva jsou noklí. Watch out. Pojde za to. Já jsem věděl, že to bude kempič. Mám ho. Další tady jsou, další. Jo. Tady na rožku. Tady další. Já to slyším. Ty další tam bude na druhé. Na druhé straně. Já jdu pryč. Utíkej. Pojďte. Prodám. Hej. Čau. Kdo umírá dřív? Patrik. Patrik. Patrik umírá. Patrik. Kej se nechně. Já nemám nic. Ani já. Tady jsou. Hej. Ne. Ježiš. Ne. Měl se granát, jsem nevěděl, že to vylez. Jich tady hodně nahoře, kam jsme zmizeli? On je u sloupu přímo. Zrovna, když jsem proletěl kolem Dárka. Asi tak před hodinou. Všetko jsem zabral, až na náboje a na... No, vlastně. Já jsem to nezabral. Ale mám ten nový kryštál na boku. To mám taky. A já to nemám, ty jsi to sebral. Můžeme jít na ven. Jdeme. Nikol? Jestli to půjde. Ano, jo, jde to. Du, jenom v čest, mu to narůstá. A druhý je na sledě stále. Opada, opada. Vybuchl. Opada, opada. Hej. Točil dolu. Pešen tam celou určitě. Jo, teper ten. Tentokrát jsem netancoval. Tak
Děkuji. Mark the location. No to bylo, že máš ekviplý toho upíra, nebo co to je. Jo. Oba dva jsou tu asi. To bylo rychlý. Vidím jedného. A hej, jsou tam obě dva. A kde jsou? U mě. Nahoře. Pojď tě, puš, puš, puš. Traja jsou. Aha. Co? No, traja. Ne, ne. Vyzkoušám toto urobiť. Help! Ne! Ještě dva. Jdu. Jdu. Tempia. Drzví. Watch out! Na schodoch. No. Zdvihli se. Počkej, teraz. Jeden má jde dorazit. Tak mě je. Jich bude se jeden a druhý. Watch out! Darku. Tě vidí, že asi? No, nevidí. A nedoplazí se sem, že asi? Darkov někam. Obi dva, já jsem na jednom. Nedoplazím, no. Čau, ty žiješ? I'm recalling a teammate. Ty žiješ. Thanks. Jojo. Šituje někde. A nemám co hodit. Hodí, fejt někde, to bylo. Kde mi Patrik hodit něco hodím? Jo, tady je. To na jedno, jo. Pěkně. A druhý. Oba? Opa, opa. Musíš jít moc daleko. Kam to je? Já jsem se soudíš dál. Jo, a máš něco, co mu hodit? A mu hodím díku, počkej. Mám. Jo. Tam mu ukončil drápení. To je 2-8. To jsme předtím týmem, to ne? To je 2-8. Nevím vůbec. Pešom dělat, já jdu taky. My power. Ty tancuješ za hlavu, čo robíš? Ne. Určitě si tancuje. Ne. Kaču! Pojď. Tak to chceme. Ha, velmi na rychlo. Jo, jsou tam, já vidím, tam běží. Je tam. Vidím ho. Tam jich je víc? Vidím ho. Jich tam víc, bacha. Vidím ho. Ježiš, tu. Další. Další. Fulka je tu. Ježiš, to zastavil. Počkej, to byl bot nebo relank nebo? Nějaký zmatený, já nevím, co nějaký v mě hýbou. To nějak zmátlo. Já nevím, asi vyjú, ale... Očer. Mám málo, ty vole, dostal dvě hlavy z MPčka. Aj. No, no, když se tam čekáš, jak to skočí. Vidím. Tady skáčeš. Ježiši. To je za divokou kobylu. Nebo to pomalý zatáč a potom je ťažko. Tak jsou. Tady tam bude. Já
4 teď. Mám double jump. Joj. Tady spodem. Super. Okay. Nice. Paráda. To je někoho všetky si zabila? Jenom dva. To jsi šla pozdě. Jenomž by si zabila všetky, to mě jasno. Mhm. Akorát Dark umřel, no. Nevadí. Jsem nevěděl, kde všude jsou, oni byli zase všude úplně. No však ani já. No. A hlavně tento ma nahitoval. No, mě se právě taky moc nechtěl nahoru, když tady ten střílel. No, tak to mě to na výhru. To mě noknul. Mohli jsme vzít Nicole, ale... Tak ona. Já jsem se zvykla, to je dobré. Já neřídím, já bych ji jinak vzal samozřejmě. Tak Nikolo, tak víš, na koni. No já vím, abych čekal na ní, ona by mi řekla, já jedu na koni. Watch out. No, dodrženem. To to měm. Má tu dobrou minu, na to mě nezrátím. Zabiješ to? Mám střílet nebo ne? On se deštípe, hele. Auto vpravo. Ježiš, ježiši. Aha, my jsme otočený. Já jsem si říkal, co se děje. Watch out. Na lavo. To co máš za vlka? Albína. Ide tam, no. Kam? Watch out. Vidím, vidím. Ale ty mě ani nepotřebuješ. Watch out. Watch out. Jeden za to, mám jeden. Já vidím jenom koně. Watch out. No, letěl bylo někde. Já nevidím, ale vůbec je tady. Mark the location. A selfko nebo něco? Super. No právě, nikdo u tebe není. Fakt? Obě dva, jo. No tak, dva koně lidi. Asi. A ten FMGčkom. Tam. Netancuj. Já to počuju. Byla ideální příležitost. Já jsem si říkal, že jsem nějak divně v tom autě a já jsem byl otočený jako zůru nohama. Krky. Je tady hned za stromem u nás. Aha. Zase? Já už zase ma trafil. Kaž na rýchlo. Kde seš? On ti trefuje, aha. No trafil, má ještě druhý krok. A jo, tak proto, já jsem si říkal, že umíráš nějak rychle.
tu někde. Jo, že už tady je. Na baráku. Ty máš 19 kilo a ještě možná dalších 7 noc. No já umřu za chvilku. To je dobré. Nezavráš. Budeš mít 300 kilo. Já si tady budu skákat takhle jenom. A tancovat. Až do finále. Hej, on tam lítá. Na střech, tak. Hej, v tom na full. Mám to plán. To je kůň. To je kůň. Nalevo leží. To byla motorka, no? To je motorka. A teď tady ale přijel někde. To už ho zvedli zas. Jo no. Tady to hříš. Hoř. No tak hoříš. Hoříš. Ale chcípni. Co? On je za barákem. Pěkný, pěkný, pěkný. Počkej. Jo. Nějaký tvůj kámoš? No, no. Tam Ildes tam píše, mi to tady pípá. Za tebou běží, za tebou běží. Kde? Tam no. Tam. No nevidím. No stává hity. Co to bylo? Leží v tráve. Aha, sedně. Ale koně může prostřelit nebo ne? Já to právě nevím. Já nevím právě. Asi ne. Hituješ ho, ale jakoby nevím pod ním, jakoby jestli... No já právě taky situovaný. Vůbec no, netuším jako. Proto nevím, jestli jsem měl cover teď nebo ne. To zkus. Stříhat pod ním. To vám by ti věděl zabít nohy. A já možná, že to nějak prostřelíš. Záleží, jak je ta textura toho kodně udělaná. Jo, to je hodně lidí na takovou zónu. Ježiši, co se tady děje? Ježiši. Patrik říkal. Co to je? To jsou boti, ne? To... Co to je? Co to je? Jaký botloby, ty vole. Já nevím. Tam máš další, jo. Ježiš. Jo, tamhle. Ti jenom vyhrožuju. Na hlavu. Vole, to je prostě vole 30 kg pro fešajno. Ještě. Tak pojď. Tahle se, ta hra se rozhodla. Yes. To je možný, ty vole. We're the best. Jejejejejke, nevím vůbec. Tak to si kolko, to jsi mal 8 kg za minutu. Hello guys, čau lidi, já jsem Fešajn, hraju a streamuji zejména mobilní hry. Proto tě zvu na svůj Discord, který je určený pro hráče převážně mobilních her. Na Discordu se domluváme na společném hraní, dílíme klipy a screeny, ale i bavíme zcela o běžných tématech. Herní tituly se neustále rozšiřují a k dispozici jsou mimo jiné i voice kanály pro komunikaci ve hrách. Hlavně jsme příjemná a přátelská komunita, tak neváhej a přidej se k nám.